Čaute všetci, ja vás tu vítam pri ďalšom pokračovaní minihier s Javom. Dnes som tu s pánom Gamerom. Čauko Gamerik. Ahoj, zdravím všetkých Gamerovcov a Gamerovcov. A ak ste si už mohli všimnúť, tak hráme Party Games na serveri Hypixel. Dozvedel som sa pred chvíľou pre natáčaním, že... Gamerik, ty si už spadol? On po mne tady šiel vyložený jeden týpek a... Ty kraso! Bohužel som byl na okraji a... Měl si to, hele, tak oblok nebo obloka půl, jo, já ho před chvílí. Kamo, to je, všetko je to vypočítané. Yes, top 4. Ne. Kamo, teraz to príde, teraz to príde. To musím dať. To Garfielda, to Garfielda. Poď, yes! Yes, top 2. Top 2, na pace už mejde! Jo, kusíš. Nie! Skoda, on to obskočil. Musíš mu nadmířit, jo, dobře. Ne. Yes, kámo! Nádhera, prvé miesto, juhú! Nesiel som to ani dopovedať, ale že už sú všetky party games v jednom, už to nie je party games 1, 2, 3, a Gamerik mi povedal, že sú tu nejaké 3 nové minihry, a toto je jedna z nich, mám pocit. Ne, tohle ne. Jo, tak túto nepoznam, počkaj, aj to je toto, Floor is Lava, hej? Niečo na ten spôsob. No, postupne sa to zapaluje. Oh my. Vlastne i tam, kde chodíš, tak ono to za tebou udělá takový provázek. Jo, a môžem ťa hitnúť? Mm-hmm. Kámo, co to je se mnou dneska? Ty si spadol už? Jo. Gamerik. Ja proste jdu a přede mnou je díra a ja neskočím. To je tým teplom? Kámo, ja nemám nic kde. OK. Teďka už je to o štěstí. Druhý, ale aj tak pekne. Jo, kámoško... Kamoško, toto sú roky driny. Aha, okay. A toto nemám rád. No dobre, toto, ale když čau. Když si takhle sem do rohu, tak to máš lepší, že jo? Hlina, toto. Mám! Wow, ja som vyhral? Jsem třetí? Počkaj. Jo, som tretí, seš první. Jop, baby, kamo, tak, mne to dneska ide. Mne to dnes ide normálne, toto... Kamo, ten Garfield vôbec neví, ne, kukni na nej, on tam má jenom dva bloky položený. Vôbec neví, co má dělat. Jo, opäť moja obľúbená. No. Kamoško, ja túto hru zbožňujem, túto minihru. Túto normálne, že zbožňujem, toto si verím. Tohle ja třeba jako nesnáším, no. Ja práve, že úplne, že mám rád, ale neviem, či to vyhrám. Kamo, to je ticho, to je normálne ticho toto. A to je vždycky, že jo, pretože sa soustředíš na to, abys měl správnej nástroj. Tak co, Jehova, jak sa máš dneska, co nám řekne? Kamo, ja sa soustředím, ale mám pocit, že teraz to dovržem. Že dovržeš? Že to dovržem? Že, lebo sa mi nedá. Ty kraso, to je nejaké dlhé normálne. Mne príde, že to je ďalší, no. Ale tady to už je asi konec, hele. Jo, ty si možná vedle mne, kámo. Niekde o kousek přede mnou, ale fakt jako o malej. Yes. Tak to si musel být ty. Kamoško, yes. Kamo, tak... vidíš mne? Koľkátej sem? Tretí si, nádhera. Fúúú, kamoško, ale teraz mi to ide, teraz mi to... To je čo, čo je toto? Avoid other player's tails. OK. Tohle je Snake. Se shiftem dáváš boost, no, ktorý sa ti dole nabíjí. Ďakujem, ja som sa zabil sám o seba. Tak. Je to super. Áno, ja som hneď skončil. Prečo tak skoro... Vyhral sem. Druhý. Počkej, jak to? Ja som asi nabúral tý zde, myslím, jo, že to... Jo, ty bro, ja som túto hru nepoznal, ale nevadí. Stále som... Ojojojojoj. Kill animals. Dobre, tak ideme killovať animály. Paď sem. Je nás tady nejak málo, ono už to hrozne moc lidí líbnulo. Tiež mám ten pocit. To mám tiež ten pocit, ale tak nevadí. Jakú máš verzi Minecraftu? 1.8. Takže nevidíš nad těma mobama to číslo, že? Vidím. Ale musíš na ne najet. No jasné. Já ne. To fakt? No. Já tady vidím, kolik má co, to znamená, že nemůžu hitnout jako špatnýho moba. Tak to se nehrá toto.
Pojď sem! Zobral si mi tu krávu, doufám, že nie. Jo, sebral, samozřejmě. A jsem první. No tak, lebo ty vidíš, cheater. No, tak mám jedna čtrná. Nie, já jsem si teraz dal 50% dole. Uši, já už ani nemusím hrát. Prečo? No se podívej, jak jsem na tom. Čo? Čo? No dobré. No dobré, no. Oho. Já mám do růžových střílet, ty do kterých? Máš střílet do fialových, koukáš se špatně. Do růžových. Pojď, krásně. Já už nemám kde střílet. Pojď sem. Já jsem trafil fialovou. Díky. Gamer. Trošku si mě to popohnalo, no. A tam je někdo vpredu normálně. Jsem já. Asi není ty. Proč jim jako závod, kámo? Ne, znova jsem ťa! Ty krásu, kámo, já jedu úplně nad světelnou rychlostí, jsem tam. Počkej, ty jsi vyhrál? No. Počkej, já budem posledný. Já jsem posledný! Tak, tady to je něco na stolu dropru. A nesmíš spadnout tam, kde už je nějaká barva. A tam, kam dopadneš, tak tam to obarvíš. Aha, jasné, chápem. Chápem. Kdo dá největší skóre, tak vyhraje. Ale nevím, jestli ti to ukončí hru, když spadneš už jako na nějaký blok, který už je obarvený, víš? Mhm. Ty jsi zelený, že? Jo. Skoro. Já spadnem! Oh. Fúha. Dobré, vynikajúco. Tak to nevadí, když tak to nevadí, když spadneš na... Jo, ti to nezapočítá len. Tak, si dopadol vedla? Ktorý som? Musím byť prvý. Nie, druhý! Oh my god! Koľko, ale, vyhral som, kamoško. No, ja prvý, Game Roslav, prečo máš Game Roslav? Nej. Aha, okej, takže ja prvý, Game Rick tretí a ideme si dať ešte ďalšiu porciu. Ó, a hneď tu máme prasiatka. Tuto... Ja nesnáš. Kamo, ani ja, raz som to vyhral, ani neviem ako, ale neznášam. Mě by zajímal ten triček, víš, jak to vlastně jakoby funguje. To jako jich beru rovno. Počkej, já nevidím, když nahodím prout. Já mám prvého. Kamo, já nemůžu ani tady tu minihru hrát. Prečo? On to je na 14 zabaglý, on mi nefunguje ten prout, já jsem ho vyhodil, on mi zmizel a já nemám nic. Vidíš, to máš za to. Já jsem vedle tebe a nemůžu nic dělat. Já vidím. No nic, no. Krásně. Teď divím, že tady mají takový chybičky. Co je? Chybička se bloudila. To je teda pěkně na prd. No pojď. Jedno prasátko. Ty krásu, ale ten jeden má tam ináč rozbíja. Hopa. Hop. Hopa, hopa. Je to tam. Je to tam, poď sem, aj ty poď dnu, krása, parádička. Aha, spadol som. Tak, super, poď aj ty. Poď aj ty. Krásne. Ó, druhý! Ty jo, dobře ty. Ja som to měl o kousek. Ja som mal rovnako, túto minihru sme už mali. Takže tuto viem, tu som skončil ktorý, tu som druhý skončil tiež. Takže teď to príde. Teď nás je tady hodne, kámo. Ty brjo, teraz sa to vyfarbuje trošku rýchlejšie. Wow. Dobre, poď sem, krásne. Takto. Ne, ja som sa rozbil. Rozbil si sa? A ja som sa rozbil, neboj sa. Ale pořád sa nejak držím. Som prvý stále, prvý alebo druhý.
Ne, tak teďka jsem se zase. Rozbil jsem se. Kámo, zase. Jo. Znova. Nedarí se mi. Mhm. Zrovna tam, kam jsem chtěl dopadnout. Nikdo dopad. Pojď se. A rozbil jsem se. Dobré. Dobré. Jo, dobře rozjetý, kámo. Já těž. Cože, on tam někdo dopadl přede mnou. O, znova druhý. Počkej. A ten Ghost Whisper opět první. Nevím, ale má si to tak rozbehnuté, že si není ani v top 3. Jinak my jsme takisto skončili jako ta prvá hra, si pozri. 6-4-2. No dobré. That's him, Schmiede. Já se nevím trafiť. Kamo. To někdo už umřel. Tak pojď sem. Já zomrím. Zomrel jsem. Zomrel jsem. Já mám to tady udělal nějaký prskavky a mě se to vždycky hrozně sekne. A ty žiješ ještě? Ale ty žiješ, už jsi nejhorší třetí. No tak vidíš. No tak vidíš, kámo. Who the hell is Jovocraft? Presně tak. Mě nikto nepozná. Mm-hmm. Nice, ale máš třetí místo, aj tak, v pohodě. No, tak to druhý by bylo lepší. Aha, počkaj, tak toto je to, čo som ja dovrzal. Mhm. Takže moment, teď... Klasický snake nesmíš nabourat ani do zdí, ani do těch glass paneů od ostatních hráčů. Jo, chápem. A když dáš dvojitý V dopředu, tak máš turbo. To jsou ty XPčka. Jo. Čau, on ma zabil! Neznášam túto hru. Tak ako som ja predtým bol prvý, tak teraz mám pocit, že budem úplne, že posledný. Však ja som ešte... Kamu, že tam zabil týpka, vidíš to oranžový sklo? No. Aha, jo. Úplne zrušil. Poď, Gamerik, verím ti. Poď. Kde si? Nádhera. Dobre, aj tak druhý. Ale zrušil si toho jedného za tebou. Ghost Whispera. Aha, a pak som sa asi rozbil, že? Jo. Mal parkour. Tohle bude dobrý. No poď. Dead run. Mm-hmm. Akože parkour mi išiel v pohode. Prvý. Yes. Druhý. Toto nám ide, Gamerikčku. Fuj. Kámo, na začátku jsem netka spadnul. Počkaj, ty si... Protože mě se špatně rozeběh ten. Počuji, ale napravo ukazuje, že jsi prvý ty, nie? To je počet bodů. Ne, to je čas. To je čas, za jak dlouho. O 2 vteřiny jsem měl rozdíl. Yes, baby, prvý. Který jsem celkovo... O, Ghost Whisper, za Ghost Whisperom jsem. No dobré, catch and many coin. Á, toto já nemám rád. 400 coinů a vyhrál jsi. No tak toto já jakože vůbec nemám rád. Uhuuu. Kámo, já to nevím trafiť. Je tady booster? Nevím. Kámo. Tak, ktorý som? Hohoho. Booster. O, tak toto bola pecka. Booster. Kámo. Tak všichni chtějí sebrat ty nahoře, ne? O, druhej. Může být. Čo? Může být. To neverím tomu. Tak. Sedmá hra s 8. Ale máme rovnako bodov, máme 7 bodov. Musíme toho Ghost Whispera zhodiť. Ja neproti nemu rovno! Pať sem, Ghost Whisper! Jo, žába z Fortniteu je dole. Pozor, Ghost Whisper! Pať sem, šmejde malej, mrňavej, ne! Kamo! Ty vogo, už som myslel, že letím. Ghost Whisper! Ten Ghost Whisper musí spadnout. Ano, ne? Však právě to musíme dát dole. A to je ten černý? Ano, yes! Ne! Jo, shodil jsem ho, kámo. Jo, je dole, kámo, nebude mít ani jeden bod. Krása. Tým? Ne! Jo, tým nebo ne? Počkej. Tak ne.
Počkej, šmejde malej. Ne. Gamer, jsou třetí! Oh. Gratuluju k trapnému třetímu. A on vyhrál. A jsem celkově první, kámo. Ale máme ještě poslednou část. Tohle je co? Anvil Splýv. Jo, takže musíš se koukat nahoru. A jo, současně jo. Okolo tebe budou TNTčka. To fakt? Jo, myslím. Tak to nemám šance. Myslím, že jo. Nebo ne? Ale můžete do sebe šťouchat. Gamer, to nerob. Lol, já jsem spadl! Jo, oni ty anvilky dělají totiž... To jsi mi mohl povedať, dík. Já nevyhrám. Gamer, fandím ti. Keby som vedel, tak držím shift. Já ale... jsem na to zapomněl. Jo, pohodě. Až pohodě. Když jsi řekl, že jsi spadl, tak mi to došlo. A Gamerik, budeš celkový víťaz. Zostane... On už je pryč, ne? Jo, zostane to v rodině. Jak v rodině? Však víš ako? My musíme Slovensko, Česko. YouTube cena musí držať spolu. Za... Ole, ale, ale, ale. Takže prvé miesto, prvé miesto. My si to vymienili. Ja som předtím bol tretí a ty první, teďka to je obrácenie. Nice, dáme ešte teda rozhodujúcu. OK. Yep, baby. A hráli sme mimochodem už všechny ty tři nový minihry, že? Netuším, možno to je. Ale... Já si myslím, že jo, protože měli jsme tam toho Snakea, měli jsme anvilky a ještě jedna věc byla nová, ne? Nevím. A máme tu ještě aj toho Ghost Whispera, takže ten bude se snažit vyhrať. Ten je super, to je super. Nie, toto nemám rád. Mm-hmm. V tomto jsem celkom zlý. Mám tu Ghost Whispera rovno. To musím zrušit. Yes, zrušil jsem Ghost Whispera. Já jsem mrtvý taky. Ojojoj, pomoc! Kamoško, pojď. Pojď sem, další mrtvý. Další mrtvý. Pojď sem, šmejde malej. Ne, druhý jsem. Ale aj tak dobré. O'Brien. Teďko, oh, nie, ja, kámoško, v tomto ja som úplne že zlý. Toto ja neviem hrať. No dobre, takže Snakeyto, Chunkyto. Poďme takto. Gamerik, nechod za mňou. Hráš to s F5-kou? Jo. To už som si mohol aj ja predtým zapnúť. No, tu předchozí hru som nehrál, ale tuhle už jo. Ne, skoro som za... Yes, dvoch som zrušil, kamo. Ha. F5-kom sa to lepšie hrá, to som mohol skôr povedať. Ďalší je... Ja som sa vypil, kamo, sám o tu. Jo? Oj. Ne. Ne. U tvého týpka, no. Ja zomriem! Oh. Jo, ty máš takovou kliku, kamo, vedle tebe je. O, dobře si ho vypil. A poslední, pojď. Vyhrál on, ty se zabil jak? Nie, to bol ten Ghost Whisper! Ja som sa otočil. Vieš? O 180 stupňov. Mhm. No dobre, takže poďme na to. Takto. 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 Mám! Yes, mám to. Kámo, třetí? Čo? Počkaj, my sme všetci teda naraz to dokončili, mám pocit. No, přibližne. Lebo to úplne všetko tam... A Ghost Whisper, No dobre, zatiaľ máš 6 bodov, zatiaľ som spokojný. Nie, teraz budem nespokojný. No, kámo, jasne. Ja nemusím hráť, jo. Ach jo. Čú, brum. No nic, tak mám minutu a něco volna. Jak se máš? Kamu, já ho tam nevím dát to prasa. Pojď sem, šmejde, pojď prasiatko ku mně, spadni krásně. Hopa. Tak, krásně, ďalšie prasiatko dáme. Pod dole, prosím ťa. Dívaj, ono mi to tam nechce spadnúť.
Tak, krása, parádička. Spadni, vynikajúc. Ghost Whisper! Toto nemám rád, toto nemám rád. Ghost Whisper, nehnevaj ma. No spadni už! Tak. Poď sem, spadni konečne. No, ty brďo. Dívaj, druhý. A to som to jedného to jedno prasa tam nemohol dať. Oh my god. Nevadí. Oh. Toto som slabý. Vieš, čo máme robiť, že? Craftit. Jo, takže máme diamanty. 1, 2, 3. A hoci tam byli? 4, jo. Kde mám diamanty? Ja musím ísť nahoru, Prodia. Počkaj, tu už sú aj tu už je to hore? No to bolo vždycky nahoře. Nie. Tak, mám kalhoty, srabe. Čo? Kamoško, ja až teraz mám kalhoty. A toho mu ešte musím dať? Ja budem posledný, kamo. Ne. 1, 2, 3, 7. To je nahoře. A čo je nahore? Diamanty. Však to vím. Ty už máš, ne? To jo. Ja už som mu dal ironové boty. Kalhoty, nie? Ne, i boty. Čo, ironové boty? Aha. Dobre, to ja ešte len teraz som ani nevedel, že ironové boty treba, vieš? Dobre, botičky. Tak. Teraz je čo za to? Takže 6, 7, 8. 8 dreva, jo. Nikdo už to dokončil? To netuším. Jo, dokončili jsme to dva zatím. Můžeš být stále třetí. Já nevím, čo mám. Ghost Whisper! Kamuško, ten ma hnevá normálne. Nie, znova ďalšia vec, ktorú nemám rád. No dobre, nevadí. Čo mám vlastne ja rád? Tak. Držíš alebo klikáš? Držím. Ja tak isté. Klikáš? Ne, najskôr som klikal, potom držím. Tak, dobre, poď sem. Ktorý som ty brďoz? Gamerik, zatiaľ si na tom dobre. No nejsem. Ghost Whisper! Musíme dať Ghost Whisper a ísť, hore, ten je. Jo! Ne! Čo? Čo? No, tak tady to je o náhode zase. No jo. Toto je o náhode. Nebo není? Neviem. Podľa tebe to není o náhode. Jo, je to... Nie, už ma... Ja už zomriem. Ja som sa vrátil zpátky. Ja to isté. Nie, ja už zomriem. Ja mám jedno srdiečko, kamo. Ja tři. Ja neviem, jestli to vôbec dobiehnu. No jasne, ja zase dobiehnu k niekomu, kde začína. Aha. Kamo, tady to by sa dobře hrálo s minimapou. To teda. Už to dokončili. Á, som mrtvý. Kto to dokončil? Dúfam, že nie Ghost Whisper. No, dobre. Ghost Whisper asi... A vlastne asi hej. No nič, padám. Gamerik, ty jak si na tom? Ja to možná dobiehnu? Jo. Ale už stejne, už to dokončili, ne? No podľa mňa nie, podľa mňa ty si vyhral. Už to dokončilo tak asi 20 lidí, ne? No, Gamerik, ja by som povedal, že si to vyhral. No ne, to určite ne. Alebo druhý si. Ešte aj to je možnosť. No vidíš, druhý! Kámo! Kámo, víš, jak sem tam bloudil? Ej. No dobre. Tuto mapu, či tuto minihra je celkom pohode. Tak uvidíme, ako nám to pôjde. Dobre, mám. Opa.
Hopa. Prečo som posledný? Tak. 6. Fíha, toto bolo celkom rýchle. Host Whisper. Máš 6 jenom? Teraz mám 8. 9. 9. Ten Ghost Whisper... Ty si nepokazil ani jeden? Nie. Nie, teraz som pokazil! A tým pádom skončíš. Nevrovec! Yes. Jsem první? Jo, celkovo si prvý a ja som celkovo ktorý. Kámo, dobre, gratulujem, bol si lepší ako ja. Na čo som hral tú tretiu odvetu? To ne, mohol som to ukončiť pekne po mojej výhre. Ale boli to pekné hry. Jo, boli to pekné hry. No dobre. Ja si myslím, priatelia, že pre dnešok by to stačilo. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku. No a my sa teda s vami lúčime a majte sa. Čaute sa. Mějte se hezky, ahoj.